hráte tvrdá muzika, že to nemá vůbec žádnou sílu. Tak se koukej. Čím muzika tu teď nemá sílu, co? Jak to, že se sklenička rozbije, když se jí nic nedotkne? Může za to takzvaná rezonance, což je jev, při kterém má kmitající systém snohu při určité frekvenci kmitat s větší výchylkou, takzvanou amplitudou. Za touhle těžko uchopitelnou definicí se skrývá to, co už každý z nás zažil. K rozhoupání na houpačce ji totiž všichni běžně používají. Na začátku je třeba do dítěte na houpačce nějak strčit. Z fyzikálního hlediska tak vznikne kmitavý pohyb. Dalším postrkováním potom rozoupáváme dítě víc a víc. Musíme ale postrkovat vždy ve správnou chvíli, aby se dodaná energie kumulovala. Pokud dodržíme správnou frekvenci, tak se bude výrazně zvětšovat amplituda, tedy výška vyhoupnutí. Takhle funguje rezonance. A k rezonanci nedochází jen na houpačce, ale také obecně v mechanice, akustice i elektrice. Sklenička se ale nehoupe, nebo ano? No. Viditelně možná ne, ale molekuly skla ve stěnách kmitají svou unikátní vnitřní frekvencí. Pokud toto kmitání podporujeme nějakým postrkováním zvnějšku, dojde díky rezonanci ke zintenzivnění tohoto kmitání. Sklenička ale kmitá rychle. Čím ji postrkovat? A zde přichází na řadu zvuk. Zvuk je podélné vlnění. To znamená, že se prostorem šíří tak, že se částice vzduchu, vody nebo třeba skla k sobě přibližují a v zápětí zase vzdalují, jakoby zhušťují a zředují dané prostředí. No a toto posunování částic tam a zpět jedním směrem udělá ono postrkování, které potřebujeme. Správnou rezonanční frekvenci skleničky určíme prostým cinknutím. Ten, kdo má dobrý hudební sluch, dokáže potřebný tón i hned zahrát či zaspívat. My jsme pro jistotu použili analýzu nahrávky cinknutí v programu Audacity. Největší složka našeho zvuku je na frekvenci 481 Hz. To znamená, že na rozvibrování skleničky potřebujeme částice skla postrkovat asi 480x za vteřinu. Stejně jako na houpačce můžeme používat různou sílu. U zvuku můžeme regulovat hlasitost. Čím hlasitější zvuk použijeme, tím více se sklenička rozvibruje. K tomu, abyste si mohli tento pokus také provést, budete potřebovat zdroj rezonanční frekvence, kterým nemusí být nutně jen kytara, ale klidně i tónový generátor programu Audacity. Dále budete potřebovat skleničku s co nejtenčími stěnami a jakýkoliv reproduktor o dostatečném výkonu. Nám stačilo 20W kytarové kombo. Důležité je postavit skleničku blízko a usměrnit zvuk z reproduktoru na malou plochu skleničky. Zvětší se akustická intenzita a rozbití je potom mnohem snazší. Co byste ale rozhodně neměli opomenout, je ochrana vašeho sluchu. Hlasitost zvuku potřebného k rozbití skleničky přesahuje 100 decibelů. Do skleničky dáme brčko, to totiž zviditelný ono rezonanční chvění a my tak můžeme kontrolovat správnost frekvence. Podívejme se teď na druhou skleničku, která tentokrát bude čelit generátoru tónu. Poskakování brčka znamená, že přicházející zvuk má frekvenci odpovídající rezonanční frekvenci skleničky. Pokud zvuk působí dostatečnou hlasitostí, dostatečnou dobu, dojde nakonec k jejímu roztříštění. To, že místo viditelného rozvolnění skla došlo k jeho prasknutí, je dáno křehkostí tohoto materiálu. Zde nedovolí pružné deformace, a tak dojde k nevratnému poškození hned, jak se nakumuluje dostatek energie. My si užili z rezonancí jenom legraci. Před 76 lety však dokázala pořádně zatopit lidem v americké Tacomě. Tamnější železobetonový most se vlivem pravidelných závanů středně silného větru silně rozhoupal a nakonec i zřítil. Dnes se už ale naštěstí na mostech používají tlumiče. Mimochodem, k našim pokusům jsme použili dvě údajně totožné skleničky, ale změřená rezonanční frekvence se u nich lišila o 26 Hz a každá se rozpadla na jinak velké střepy. Každá sklenička je v skutku unikátní.